nedokážu říct, kdo to byl. Kdybys u něj byl blíž, pomohlo by ti to? Jo. Fajn. Asi mám nápad. Potřebuješ digitální kameru? Jo. Něco, co nahrává při slabým světle. Necelou noc. Co chceš natáčet? Něco za hluboký tmy. Celou noc. Tak máš tu kameru? Máš to, Babek? Řídím Porsche? Co myslíš? Tví rodiče 100 mít budou. Tak dáš mi tu kameru? Řekl jsem trenérovi, že se vyměníš s Danem. Nechci do brány. Říkal jsem, že mám nápad. To je ten nápad. Aha. Pochopil. A co jako? Já fakt nechápu, jak beze mě někdy přežíváš. Vstávat! Do řady! Rychlejš! Ať můžou být rodiče pyšný. Jdeme na. Pomůžu ti. Nekole! Ano? Brankáři se obvykle zdržují v blízkosti svojí brány. Ano, trenére. Zopakujem si to. Co blbneš, vole? Promiň, kámo. Nekole! Jsi brankář, rozumíš? Ne obránce! Promiňte, trenére. Jeden! Stilinský, co to do toho tvýho kámoše vělo? Propadá ze 2 předmětů, je společensky trochu divný a když se podíváte zblízka, má trochu křivou čelist. To je zajímavý. Pokračuj! To je Armani. Co? Voda po holení. Armani. Aha. Voní hezky. Nekole! Ještě jednou vyběhneš z té brány a já ti nechám běhat, dokud nechcípneš. Bude to první vytrvalostní běh, který vážně skončí sebevraždou. Rozumíš? Jasně, trenére. Fajn. Trenére, bolí mě rameno. Tohle radši vynechám.